je to asi nejvíc pro mě nějaký humanistický prostor, bezpečný prostor pro zkoušení různých věcí, pro hraní, hravost. No, prostor, kde jako z ničeho vzniká něco. Malé divadlo, většinou s vedením, který je na sebe velmi náročné. Je takový společný prostor, kde se to může dít a kde to můžeme předkládat lidem a oni můžou třeba cítit, že s tím souvisejí nebo s tím nesouvisejí. Člověk si může dovolit zkoušet věci, aniž by nutně tlačil na nějaký jasně počitatelný nebo ziskový výsledek. Tak já myslím, že to je vůbec podstata naší činnosti. Maminko, ty jsi chlupatá jako princezna. Řekl mi Tomášek v koupelně, když mu byly 4 pryč a ještě stálo to se dívat. Mami! Čí si rukami propleskává obličej a je to bez citu a ostýchavě jako od pracovníka záchranné služby, co se právě zaučuje. Hlavně klid, mami, tady máš kartáček. Nepravidelnost nebo nečekanost nebo originalita nebo odvaha riskovat je pro mě tím zásadním elementem divadla. Potřebujeme o životě přemýšlet, nějak svět reflektovat. Nemyslím tím z hlediska nějakých velkých dějin, ale právě možná daleko víc skrz nějaké malé dějiny, skrz nějaké osobní rozměry. Já bych chtěl divadlo směřovat k tomu, aby bylo radostným, svobodným a pečujícím prostorem pro všechny lidi, kteří mají rádi jinakost a dobrodružství. Já si myslím, že je dost takový jako zvací divadlo. Máme spoustu besed a diskuzí, které se třeba ani nemusí týkat některých těch představení, ale týkají se jako momentálních celosvětových nebo globálních problémů. V letošní sezóně dokonce jdeme do takzvaných tvůrčích intervencí. Máme velmi rozvinutý vzdělávací program. Byl bych rád, kdyby divadlo tvořilo vlastně divadlo, které se zaobírá nejenom zábavou, ale zejména zkoumáním světa, naší společnosti a ne ve smyslu nějakého poučování, ale ve smyslu rozvíjení naší citlivosti. Jako kdybychom každý z nás prožíval nějaký vnitřní proud myšlenek a momentálních starostí a radostí a v divadle je možný je všechny tak jako do jedné delty spojit. To jsem nemluvil kvůli sobě, ale kvůli vám, mladým. My jsme si svoje užili, vám je žít. Ale když se tak na vás dívám, tak nechápu. Jak vlastně chcete žít? K čemu směřujete? A co pak je tak těžké poslouchat otcova slova? Hadivadlo je skutečně otevřené všem a myslím si, že jestli je hadivadlo v něčem divadlo náročného diváka, tak to není nějaká náročnost, která vyžaduje jakousi předvzdělanost, ale je to divadlo náročného diváka v tom, že vyžaduje od divadla skutečné riskování a hledání, ať se nebojí a přijdou k nám.